oznámení Nintendo Switch 2 už je na spadnutí a konzole samotná by měla vyjít začátkem roku 2025. Ale co aktuální Nintendo Switch? Vyplatí se si konzoli vůbec ještě dneska pořizovat a je na ní co hrát? Na to se podíváme v tomhle videu, kde si ukážeme 10 nejlepších her pro Nintendo Switch. Na začátek rovnou řeknu, že v tomhle seznamu nečekejte Maria, Zeldu, Mario Kart a podobně, protože to jsou ty hry, kvůli kterým se ta konzole hlavně pořizuje a jejich kvality jsou na vysoké úrovni a zabrali by i taky celý seznam. Číslo 10. Mortal Kombat. Tuhle bojovou sérii určitě nikomu představovat nemusím. Ačkoliv, Mortal Kombat na Switchi ani zdaleka nevypadá tak jako na klasických konzolích, furt by se nedalo říct, že se jedná o ošklivou hru. Hratelnostně je hra stále stejná a díky Joy-Conům můžete lehce hrát ve dvou a to bez nutnosti pořizovat si další ovladač. Číslo 9. Grand Theft Auto Trilogy. U téhle trilogie se úplně v případě Switche nedá moc bavit o remástru, ale to neznamená, že to je nutně špatně. Sérii GTA určitě znáte všichni. Ale ne každý třeba hrál GTA 3, Vice City nebo San Andreas. Já osobně jsem z těch tří her hrál jenom San Andreas a tak jsem rád, že si můžu vyzkoušet i zbylé dvě hry a to pohodlně v jedné velké edici. Co si budete moct pohodlně vyzkoušet i vy je moje další video a to tady na YouTube. Takže pokud se vám tohle video líbí, můžete dát odběr, aby vám další video už neuteklo. Číslo 8. Switch Sports. Hrozně rád bych vám řekl, že Nintendo Switch nabízí strašně moc her, které jsou dělané ve stylu Nintendo Wii a Joy-Cony můžete používat stejně jako Wii ovladače. Jenže ve skutečnosti těch her, které takto fungují, je jenom pár. Ale jedna z nejlepších tak je 100% Switch Sports, kde máte sporty jako fotbal, volejbal, šerm, kuželky a podobně. Těch sportů by tam určitě mohlo být daleko víc. Chybí třeba basketbal, golf, šipky a tak podobně. Každopádně Switch Sport je perfektní na hraní s kamarádama. No a pokud kamarády nemáte, tak pro vás mám další hru na čísle 7 a to je Need for Speed Hot Pursuit. Pokud hledáte nějakou závodní hru a Mario Kart není úplně pro vás, Need for Speed Hot Pursuit můžu jedině doporučit. Za mě osobně se jedná o jeden z nejlepších dílů série a ano, nemáte tu žádný tuning auta ani nejezdíte poloviční závody, ale za to tu dostanete různé perky, které můžete v závodech použít, jakože třeba za sebou necháte hřeby, nebo někomu zkratujete obvody a tak podobně. No a co se týče aut, tak tu máte desítky až stovky aut, ze kterých si můžete vybrat. A ve hře můžete hrát jak za policii, tak i za závodníky. Číslo 6. Sifu. Tahle unikátní bojovka, jeden proti všem, se na první pohled nemusí zdát jako nějaký masterpiece, ale jakmile prvním protivníkům udělíte svoje první komba, hned vám bude jasné, o co tady jde. Soubojový systém bych asi nejvíce přirovnal k Sleeping Dogs. S tím rozdílem, že Sifu je hlavně o bojování a pokud by se náhodou stalo, že umřete, a to se bude ve hře stávat poměrně často, hra vám umožní vrátit se do hry, ale budete o několik let starší. Tím se váže i to, že budete mít více zkušeností, které vám umožní svou postavu vylepšovat. Pochopitelně nemůžete umírat do nekonečna a pokud umřete třeba ve věku 88, už se znovu do hry nevrátíte. Číslo 5. Just Dance. Tak jako každý rok vychází nová FIFA, NHL, NBA nebo Call of Duty, tak stejně tak vychází každý rok i nový Just Dance, kde v Just Dance 2024 najdete nejnovější rádiové pecky anebo i staré klasiky z dílů minulých. Můžete buď to soupořit online, anebo si v solu splnit všechny písničky na co největší počet. Číslo 4. Zaklínač 3. Na to, že Switch má výkon jen dvakrát větší než Xbox 360 a zároveň je třikrát slabší než Xbox One, je neuvěřitelný, jaký hry dokáže rozjet. A jedním z těch technologických zázraků je Zaklínač 3, kde i konzole PS4 a Xbox One měli co dělat, aby tu hru vůbec rozchodili. Každopádně si v tomhle Switch portu můžete užít celý příběh a to je včetně DLCček a pokud jste náhodou Zaklínače 3 ještě nehráli, tak jste asi posledních 10 let trávili někde v jeskyni, tak každopádně i přesto můžu hru vřele doporučit. Číslo 3. Star Wars Heritage Pack. Když se někoho zeptáte na nejlepší hru ze světa Star Wars, někdo řekne Jedi Knight, ať už jedničku nebo dvojku, někdo Knights of the Old Republic, jedničku nebo dvojku, někdo Republic Commando a někdo dokonce je Star Wars The Force Unleashed. A přesně tohle je Star Wars Heritage. To nejlepší ze světa Star Wars her v jedné edici. A jako bonus dostanete ještě Star Wars Racer. Takže všech těch 7 Star Wars her za cenu jedné.
Každopádně, co se týče Star Wars The Force Unleashed, tak se jedná o remasterovanou verzi pro PlayStation 2 a k tomu se vážou i trošku jiné úrovně a trošku upravený příběh. Číslo 2. Red Dead Redemption. Je sice pravda, že větší wow by bylo, kdyby byla Red Dead Redemption 2 i na Switchi, ale toho se podle mě dočkáme až na Switch 2, která by měla být začátkem roku 2025. Každopádně první díl perfektně navazuje tam, kde dvojka skončila, a i když si myslím, že obecně měla dvojka lepší příběh, u jedničky se určitě taky nudit nebudete. Vesměs, kdo by přece nechtěl GTAčko z divokýho západu? Číslo 1. Pokémoni. Ano, já vím, že jsem říkal, že hry jako Mario, Zelda a tak podobně v tomhle seznamu nebudou. Ale za prvý, je to můj seznam, takže i moje pravidla. A za druhý, Pokémonů je na Switchi strašně moc. A zároveň je taky ten důvod, proč jsem si Switch sakra kupoval. Takže co se týče nějakých nejlepších dílů, tak za mě 100% nejlepší díly Pokémonů jsou Pokémon Sword and Shield a Pokémon Scarlet a Violet. A ano, Pokémon Legends of Arceus je taky fajn, ale nejedná se o úplně plnohodnotnou pokémonní hru, kde se totiž máte stát šampionem a porazit místní elitní čtyřku po tom, co se sbíráte všechny odznaky. Tohle byste totiž v Pokémon Legends of Arceus hledali marně. Každopádně, co se týče Pokémonů, rád bych udělal takový v úzovkách Let's Play, kde bych začal svoje vlastní dobrodružství, podobně jako Ash v seriálu, a postupoval jednotlivými hrami s jejich regiony stejně jako Ash. Takže například, začal bych v Pokémon Diamond, hru bych dokončil, a pak třeba s jedním nebo dvěma Pokémony, které bych za průchod hrou chytil, bych se přesunul do Pokémon Shield. Ve Shieldu by se to v podstatě opakovalo, taky bych hru dokončil a s nějakýma Pokémonama, který bych za tu hru chytil, tak bych se potom dál přesunul do Pokémon Violet. A zároveň si v průběhu toho mohl kdykoliv přivolat své Pokémony, který jsem měl v předchozích hrách, stejně jako to dělal Ash v seriálu. A s tím, že bych neukazoval celý průchod hrami, ale jenom ty nejdůležitější okamžiky, stejně jako v seriálu. Takže když chytím nějakýho novýho Pokémona, nějaký důležitý souboj, když se nějaký Pokémon vyvine, a tak podobně a tak podobně. Každopádně by mě hrozně zajímalo, jestli byste o tohle měli zájem či ne. Ať už buď to tady na YouTube, že bych rozdělil takové v úzovkách Let's Play sérii, anebo bych se přesunul na Twitch, kde bych tohoto celý odstreamoval. Tohoto všechno bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. V závěru jsme už na konci videa, takže já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem za veškerou podporu. Omlouvám se za svou neaktivitu, protože teď to prostě bylo šílený a ještě bude, protože se za chvilku budu stěhovat, takže kraviny okolo. Každopádně děkuju moc všem. Mějte se krásně, uživěte se zbytek dne a zatím čus.